Dobrý den, přátelé. Tady v tom triku naší kulinářské akademie vám ukážu, jak si připravit karamelové vlasy. No, ode mě to zní trošku zvláštně, ale já věřím, že si tady ten trik užijete. Jako první potřebujeme ten karamel. Já už tady mám rendlík, který rozehřívám, a v tom rendlíku si připravím cukrový karamel. Když mám takhle rozpuštíno, tak ještě přisypu, abych toho karamelu měl dost. Ano, není úplně jednoduché rozpustit velké množství cukru, samozřejmě záleží na velikosti toho hrnce, ale pokud máte menší rendlík jako já, tak je lepší postupně přisypávat. Při práci s karamelem buďte velice opatrní, protože v kuchyni vlastně nenajdeme nic teplejšího než karamel. Po rozpuštění cukru, hned co máme ten karamel, tak ho musíme nechat ještě trochu vychladnout, protože na to, abychom dělali ty pavučinky hned z toho úplně vařícího karamelu, tak je prostě moc horký. Přátelé, jak můžete vidět, já jsem si tady nachystal takový hlubší pečící plech, dvě vařečky, pečící papír a celý ten stůl tady, ten pracovní, jsem si pokryl pečícím papírem, protože ono se s tím poměrně nadělá. Uvidíte, ale ten výsledek povětšinou stojí opravdu za to. Je to prostě hezký. Čas od času si můžeme udělat trošku nepořádku v kuchyni. Vezmu to za pomoci lžíce naberu trochu toho karamelu, nechám ho vlastně takhle stékat a teď takovým poměrně rychlým, hbitým pohybem. Já to vlastně vůbec nevidím, ty vlásky. Je potřeba takhle rozstříkávat ten karamel a oni od toho vlastně ty vlásky nebo pavučinky, nebo jak tomu budeme říkat, stékávají. To, že je tam i karamel, který skapává v podobě těch kapek, tak to nevadí. To potom sebereme z toho pečícího papíru, můžeme ho klidně znovu rozpustit, můžeme ho taky použít třeba na slazení do čaje. Jakmile máme takhle hotovo, ono to vlastně připomíná cukrovou vatu, podívejte. Můžete si z toho uformovat třeba takovou kouli, anebo takovýhle tubus karamelový. No a potom, když máme takovýhle základní čokoládový dort s ořechy a ovocem, tak ho tou naší cukrovou ozdobou můžeme jednoduše takhle dozdobit. Já jsem rád, že jste mi dneska věnovali svůj čas. Buďte prosím opatrní, když budete pracovat s tím karamelem. Ale jak můžete vidět, opravdu to stojí za to. Ale úplně na závěr bych ještě rád řekl, až tady to budete dělat, prosím, dejte hlavně pozor na děti, ať se jim nic nestane. Děkuji za pozornost a mějte se krásně. Nevíte, co uvařit zítra? Inspiraci najdete na webu kuchynelidlu.cz.